peckovitého návrší smutně a jímavě rozhlížejí se dnes truchlé zříceniny slavného a mocného kdy z hradu Pecky, na kterém odpočívají stíny smrti jako studený černý závoj, kde trůnil nevídaný lesk a kde královská a ušlechtilá vládla pýcha. Nad branou hradní byla tehdy velká taneční dvorana, která slula Veselka. Sutiny její podnes na Pecce spatřujeme. O této veselce zachovala se nám velmi pěkná pověst. Svatba na Pecce. Bylo to v měsíci říjnu, léta páně 1432., když ke hradu Pecce přitrhlo vojsko statečných sirotkův i se svým bohatýrským hejtmanem. Tenkrát seděl na hradě Pecce pán Jarek ze Železnice, jenž byl smýšlení přísně katolického a velikým odpůrcem husitův. Měl proto býti kališníky potrestán a hrad Pecka pobořen. Ačkoliv dlouho již sirotci Pecku obléhali, nemohli přece pevného hradu útoky vzíti. Ale naposledy přece jen by se musela posádka hradní vzdáti oblehatelům na milost a nemilost, neboť se dostavili hlad, nouze a nedostatek všeho. V této nesnázi poradil kdosi posádce, aby nepřátelé lstí oklamali, předstírajíce, že mají všeho hojnost a že se stále hodokvasy veselí. A tak jednoho dne dostavil se do tábora oblehatelů hradní posel, který takto mluvil. Vznešený pane hejtmane, nejvyšší vůdče vojska tohoto, vřelé pozdravení vám od obležených přináším a přitom i radostnou novinu. Náš druh znamenitou a ctnou panu z městečka pod hradem si oblíbil, že jest vůle jeho, aby s ní do stavu svatého manželství vstoupil. Zítra má spojení těchto dvou lidí v našem hradě požehnáno býti a proto hodláme toto bohumilé křesťanské předsevzetí po starobylém chvalitebném způsobu okvasiti. Pročež prosím vás za svatebčany, abychom v míru na 24 hodiny spolu žili, to jest od dnešního slunce západu až zase do zítřejšího slunce západu. My vám pravé křesťanské smíření to přátelskými službami oplatit chceme. Po této řeči hradního panoše radil se hejtman husického vojska s předními svými veliteli a vladykami, načež takto k poslovi promlouval. Milý pane panoši, nechceme nikterak pro svatou víru Kristovu, za kterou i v poli statečně se bijeme, vašemu dobrému předsevzetí překážeti a slibujeme tedy vám, že budeme s vámi až do zítřejšího slunce západu v míru křesťanském státi. I navrátil se hradní panoš s velkou radostí k obleženým. Druhého dne měli na Pecce svatbu. Byla to prapodivná svatba, protože nebylo ani ženicha, ani nevěsty. A všichni domnělí svatebčané bloudili po hradě hladoví. Nebyloť na hradě ani masa, ani chleba, ani cokoliv jiného. Smuten seděl pán Jarek ze Železnice ve své komnatě, kdežto ve světnici nad branou hradní domnělí hodokvasové tropili ohlušující křik a byli veselí, jako by měli všeho nazbyt. Bylo slyšeti housti, bubnovati a pískati. Jásot a ples a zpěv zazníval až k oblehatelům. Veselo bylo na hradě, až Bůh bránil. A když se blížila hodina před západem slunce, tu posel hradní opět zavítal do ležení vojska sirotkův, přinášeje víno, ryby a jiné ostatky. I promluvil posel takto. Ctný pane hejtmane a vzácní vladykové a zemané,
Velice vám za příměří děkujeme, poněvadž jste je podle slibu a přiřčení svého ctně a důstojně zachovali, aby hodování naše dobře skončiti mohlo. I sám ženich vám děkuje a posílá vám výslužku, abyste i vy jeho ženitby a hodokvasu účastni byli. Bylo to však poslední víno, co na hradě měli, a ryby jen náhodou sehnali. Když pak posel z tábora na hrad odcházel, tu hejtman sirotků k pánům, vladykám i zemanům promluvil. Bratři boží bojovníci, nemařme obléháním času. Na pecce mají ještě všeho dost. Darebné by bylo naše dobývání, ano, i zuby bychom si o pecku rozlámali. I odtáhlo vojsko sirotčí a na hradě byli všichni tomu velmi rádi a dlouho si všichni osvětnici veselce vypravovali, jak kališníky chytře oklamali.